Jo, střílejte všichni po něm, no jasně. A tady s dovolením bych to tu znárodnil, tohle auto. Ne, rychle, rychle, rychle. Cože, to už má takový poškození, aha. Tak to je trošku fail. No, tak to už jsem trošku jaksi nedal, že jo. Jo, jasně. Infernus, to je nejlepší auto. Tyhle, to je... Ne. Ty čůzo. Jo, jasně. To hodně dávám, no, tohle, to hodně dávám. Kde jsou? Kde je to auto, tyhle? Tak, hoříš? Hlavně nejezdí k němu. Vyjel tam, že jo? Jo, vyjel do tunelu. No, ale jako to poškození, jako to sorry, ale... Tady jsem měl asi tak jednu čárku poškození, jo? Jo, ještě se poškoď sám, jasně, hele, jo? Ne, neobjížděj je, že jo? No. No, jasně, neobjížděj je, ne. Proč? Akorát si tu prodlužuju agonii místo, abych si tu misi, abych ho zabil a rovnou si tu misi dal znova. No, tak tohle bude asi nadlouho, no, dobří lidé. Ne, on je prostě, neobjede, ne, on za nima pojede takhle, jak jedou. Gentlemen? Ah, crap, singing. Mind if I smoke? Cigars are evil, you won't miss them. Teď jak vidím, tak bych asi teoreticky mohl udělat to, že bych si zapamatoval tu jeho trasu, kterou jezdí, jel před ním a likvidoval ty padouchy, že jo, který jsou v cestě. To by asi bylo nejlepší, protože ty ubírají úplně nejvíc tomu autu. Takže příště to asi tak udělám. Říkám příště, protože teď už asi nebudu mít moc šancí. Já to schválně takhle zkusím. Ty si připadám jak McLean ve smrtonosný pasti. McLeane, McLeane. Aha, tak to je dobrý, jo. Rychle. Ani to auto nevzal. Tak aspoň tohle. Kde je ta dodávka? Aha, tamhle už jede. Ještě ale mám šanci. Ještě mám šanci to udělat. Neříkám, že velkou, ale šance tu je. Počkej, kam jede teď? Nejede doleva. Hej, on jede doleva. To je vůl. Já myslel, že jede sem. No tak... Tak nic, no, takže to už jsem asi prohrál, protože tam na konci mostu ho bude čekat jeden. Teď uvidíme jenom, jak mu to narůstá rychle, to poškození. Rychle, rychle, jedu, jedu, jedu. Nemám zrovna nejrychlejší auto na světě, no, teď. Tyhle. Ne, prečo, prečo, prečo? Si děláš srandu, jako teď mi přijede dodávka, jo. To je čím dál lepší auta, ne? Jsem měl Infernuse, pak jsem dostal ten Jeep a teď mám tu dodávku. Příště už půjdu pěšky jenom. No, teď jsem zvědavý, jak se s tím vypořádá tady s těma. No, teď je na mostě jeden, no, super. Takže to už nemá cenu, dobrý, tak jedu dál. Tamhle je další, aha. Ne, takže příště musím jet hodně před ním a likvidovat ty padouchy na potkání. Hele, křížník. Co to je, ty vec? Co dělají ty jantaři? To je tu prokletá mise. Co dělá ten řidič? Vidíte to, jak to napálil do toho? Kam jedeš teď? Jedeš rovně? Je tu někdo? Tamhle stojí. Tady ty musím sejmout. Ještě tady toho. Sakra. Je to si až srandu. Dělej, sejmi ho, dělej. Aha! Aha, vidíte to? Vidíte to poškození? No tak asi nějak takhle jsem to dohrál minule, no. Ale nevím jako absolutně, co teď dělá ten jantar, ten řidič. Vidíte to poškození? Tak mě se to podařilo úplně krásně se mi to podařilo napodobit, jak jsem to dohrál poprvé. Ha!
dostaň se k telefonu. Ha, že bych teď dělal mise pro telefon? Že bych dělal mise s telefonem teď na třetím ostrově? Bych si je odbil, víte co, a měl bych je za sebou? No, uvidíme, uvidíme. Napřed to ale jedu uložit, protože tahle ta mise rozhodně si... Já nevím, kam jedu, já tu... Počkej, což je? Teď jsem jako řádně zmetěný. No teď jsem na třetím ostrově, ne? Kam mi to ukazuje ten barák furt na ten druhý ostrov? No, tak asi teď nebudu ještě dělat mise s telefonem. Asi si ještě počkám, no. Oh, ale jsem rád, že jsem tuhle misi udělal. To opravdu byla osina v zadku. A na první pokus, ne? A předtím jsem ji taky udělal na první pokus a prostě jenom takovej opravdu on tam šmejkal o tu zeď a už jenom čekal, kdy začne hořet ten jantar. Dobrý, takže teď jsem zajel někam úplně jinam, než jsem chtěl. Jo, takže se vracím na druhý ostrov, sorry. We'll find ways to simulate that smell. What a sorry fella, rolled up in smoke like a granitella. Here on level one of robot hell. A teď bychom to mohli stihnout, ono to sice začalo už blikat nebo pípat, ale myslím, že to můžeme stihnout. Jo, stihli jsme to. A málem to stihnuli ten taxík, viděli jste to? Dobrý, takže teď jdeme dodělat mise pro pana McDonalda. No, jo, dobrý. Ale napřed to jdu savenout. Ze všeho úplně nejdřív to jdu Piráte silnic. Ze všeho nejdřív to jdu savenout. Yes. A ještě se mi vydařilo to s tím mostem. Ha, já mám dneska nějakou moc velkou kliku. Až moc podezřelou kliku mám. Tak, švihneme to sem. Doplníme, jak jinak. A hned pokračujem. Tak doděláme mise pro pana Donalda, potom doděláme Reje, ten má taky hustou poslední misi. A taky jsem jí dal ku podivu, když jsem to hrál poprvé, tak jsem jí dal bez failů. Hm, divný. Okili dokili du. Co to dělá ten policaj, viděli jste zase, tady jsou piráti silnici policajti. Je neskutečný úplně tahle ta hra. Hra snů tohle. A lesson in business, my friend. If you have a unique commodity, the world and his wife will try to wrestle it from your grasp, even if they have little understanding as to its true value. SWAT teams have cordoned off the area around my associate and the package. Get over there, pick up the van and act as a decoy. Keep them busy and he should make good his escape. Tohle by neměl být problém, pokud si pamatuju. Podle toho, jak to vysvětloval. Prostě musím zdrhat v obrnění dodávce, no. A co? Zkusím se jít rovnou přelakovat, ne? No a teď otázka zůstává, kde ten chlap je, nebo kde ta dodávka je, jestli... Jo, je to ve třetím... Je to ve třetím městě. Tak dobrý. Gambling's wrong, it so is cheating, so is forging phony IOUs. Let's let Lady Luck decide what type of torture's justified. I'm Pit Boss here on level 2. No takže je to v podstatě ta samá dodávka, jako byla předtím, akorát že je opravená. Je to ta samá lokace, že jo, takže... Dobrý, a máme 6 hvězd, no, takže se máme čím chlubit. Tak a musíme teď 3 minuty přežít bez toho... Jasně, zastavte tam všichni, to je nejlepší, ano. A máme aspoň rádio v dodávce, to je podstatný, když je rádio. Loot, ne, jak je na tom napsaný. Lup, ne? To vůbec není podezřelý. A máme přežít ještě 2,5 minuty, já myslím, že to bude pohoda. Zajedu si teď na most. O, dobrý, klídek, Poldové, zase, klídek. Hlavně, ať nezačne pískat. A je, začal pískat most, stihnu to? Jo, musím, teď už to musím stihnout. Jo, stihl jsem to. Jo, teď jsem se začal zvedat. No a tady budu...
a ty boldové tam, jak pře... Ne, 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 hlavně ať mě neschodí. Sakra. Ale zatím ještě nejsem moc poškozený, jde dobře. Naštěstí mě neschodili, buřti páni. Tak a teď budu tady kličkovat mezi stromama a já myslím, že to bude v pohodě. Sakra, se mě drží jak klíšťata ty šmejdi. A jo, teď to tam osrali. No já myslím, že když tu teď budu minutu a půl jezdit mezi těma stromama, takže to bude pohodička. 6 hvězd, jo? A kde jsou všechny ty biči s tankama? Aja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 j
atakovat, pomůže mi to? Cože? Aha, jo, tady jsou vojáci. Ty vole, ale docela ubírají, ne? Jsem to vždycky dal skoro bez poškození, tuhle misi. Ha, ha, ha. Ještě minutku. Ne, ne. Nesmíte. Nedělejte. Já vím, že nechcete dělat. Ještě 50 sekund a mám ještě 3 čtvrtě mám ubraný zdraví. Aj. To je trošku nemilé tohle. A půl minutky. Tive, jouda. Půl minutky to už bychom mohli dát, ne nějak. Já bych řekl, že tady ta lokace je nejlepší pro uniknutí fízlům. Jo, 20 sekund, tak už jedu jenom rovně, to by mělo postačit, ne? Doufám, že nebudu potom muset dělat nic jiného, že mi se skončí. Nevím. Nevím, co tam ještě dělají, jako lidi chtěli, proč chtěli jako tak dlouho, abych je odlákával. Je, tam nejedu. Je to doma, 35 litrů. No a vrtulníček se může jít klouzat. No, jak hned zmizely, ne, ty socky vojenský tady. A co pak, páni svatí, kam pojedete teď? Domů? No nic, takže zkusíme rovnou další misi pro pana Donalda. A radši si vemu nějaký už jiný auto pro jistotu. Nějaký to jedno z těch rychlejších. Co měl na zádech bombu? Tím líp. Tak teď už ji nedoručí. Tak. Aha, jo, takže to je konec lavovo misí. Protože tady nám pan divnoláska zmizel. No, výborně. Takže si to jdu uložit, jen tak symbolicky. To byla jen taková symbolická mise. Jakoby nám třeba nemohl zavolat, že už pro nás nic nemá, že se pakuje a letí pryč. Ne, on nám prostě nemohl dát echo, my jsme to museli zjistit, když jsme tam přišli a viděli jsme, že vybral rodinu Šperkovnici a že je na Bahamách teď za Viktorem Koženým. No tak předpoldu jsem neměl v plánu, ale budíš. Pro Asuku budeme dělat mise až potom, teď se soustředím na toho Reje. Ježiši, to je trošku moc rychlý. Infernus je možná nejrychlejší auto v téhle hře a Banshee je jakoby má největší akceleraci a nejlíp se ovládá. Ale Infernus bych řekl, že je úplně nejrychlejší. S tím, když to rozjedete, tak myslím, že vás nikdo nedožene. Tak, ukládám. A teď jdeme za panem Humusákem na záchody. Za panem špinavým policajtem. Oh, I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny!